Všichni, vítám vás u mého dalšího videa a dneska bych tady chtěla natočit takové video, které jsem zatím ještě u mě žádného youtubera neviděl. Je možné, že už to jen natočil, ale řekla bych, že na české scéně to bude i možná poprvé. A jo, já si myslím, že bychom tady mohli začít. Ale prvně, než začneme, tak bych vám hlavně chtěla vysvětlit, oč se vyším bude jednat. Bude to vlastně o tom, že bych chtěla tak jako zkusit hádat, jaká jsou to jsou plemena koní. A asi, vy se asi budete ptát, jaká plemena koní. Třeba od Lority úplně není hned jasné, co je to za kůň. A u Tykana taky ne. A právě bylo dobré, kdybych jsem se na těch vody podívala, koukla jsem na nějaká videa a pokusila se tak nějak zjistit, co to za plemena jsou. No, vím, možná to bude v knížce, jmenuji se knížka Osmíra. Takže když tak se můžeme jít kouknout, co tam je a zkontrolovat. No ale chtěla bych si prostě tak trochu otestovat, co se budu myslet o tom. A můžete vy klidně hádat se mnou. A já si myslím, že můžeme i začít. Za prvé, jak blbá jsem se vzpomněla, že vlastně všichni koně od Soul Riderů jsou vlastně Ruinfarbladí. Tak ale přece jenom se chci to trošit slib. A na ty jejich chodíky se kouknout. A já asi teďka budu najít nějaké video, už tak vám tady hodím nějaké záběry z nich. A můžete mi klidně hádat. Já vám dám nějaký čas na hádání a potom řeknu můj názor, co by to mohlo být za plemeno. Opravdu hodně moc potěšilo, že nejsou žádné video jako s krokama, takže to je fakt naštvalo. Každopádně, když se koukneme na model, tak bych asi hledala fakt toho Jorvikvarvlada, ale s nějakou vylepšenou hřívou, takže můžeme říct, že to je opravdu ten Jorvikvarvlad. A myslím si, že u ostatních taky nebude, takže za druhé tady máme Concorda. Na tom by zbarvení asi nejvíc přirovnala toho poníka z apky. A Meteor, ten je takový podobný celkem na Švéda, jelikož má Rose, je to takový už staroušek. A co mi asi líbí ze všech nejvíc, má takové hezké zbarvení a celkově. Muzika na upřímně taky nevím, co bych řekla. Protože on je taková, on má takový model koně, který jsem žádnému koni nemůžu přirovnat. Takže řeknu takhle, vypadá to jako nějaká konemara, křížená s Chingotykem. Takže to si myslím o tady Tykanovi. A asi to také vypadá. Samozřejmě konemara je o něco, tam Chingotyk po nevím co, menší, než je Tykan. Takže nemůžu posoudit, co je to za plemeno. Z Bobcatu, tedy konkrétně u Lority, je to jednoduché. Musíte se akorát počkat, až přijde Cloud Kingdom a jak tam bývají ty výšky, tak se tam můžete vidět, jak Lority jde vepředu. A vidíte tam právě chody toho jeho koně. Já se teďka narychlo kouknu do knížky. Jestli tady a nemá tady svého koně. Lory to máme.
nikdy to tady nevidím, takže není to zmíněno jeho jméno, možná v nějakých questech, ale já vám tady pustím takový záběr. A co si tady myslíte, co by to mohlo být za koně? Podle kulsu, to poznáte. Tak jedna z variant by to mohlo být Yoruk Varuga, což je to možné, ale já si myslím něco jiného. Podle mě je to Traken, protože ten má přeci jenom ty chody podobnější. A můžete mi klidně napsat, co jste si o tom mysleli vy. To nabodaj nebo panu. Takže můžete mi napsat. My si tady přesuneme k další NPC či hráči. A potom jsou tady plemena, u kterých to plemeno víme. Třeba tady u Nidasta, který patří Madison. To je Welš. Ranin kůni Huffling. A kousek od Rani je taky Alonzo, jehož kůň je Mustang. Samozřejmě je na starosti spoustu dalších NPCček, kteří právě svého koně vlastní, ale jsem se rozhodla vzít nějaké náhodné, které určitě znáte. Jsem se do toho videa rozhodla i zatáhnout koně, které na starosti byl úplně už nikdy seženete. Nebo jste ani nikdy se na nemohli. Tohoto koně možná někteří z vás vlastní. Dá se koupit dřív. Pokud se nepletu, dá se koupit na Equestrian Inventu a Open House. Už je tady Star Steel Team ze hry odstranil, což je mrzlý, protože ještě stále pěkný. A tohoto si tady koupit nemůžete. Takže pokud ho máte, neprodávejte ho, protože už je to takový zásadní kousek. A je to už taková perlička. Najdete i koně, omlouvám se tady prší, vůbec to je. Ale tady najdete i koně, protože tak nekoupíte, třeba tohoto Irishkova, tohoto Andala nemůžete koupit, tohoto Yorublada a stejně to i Kordesdale, ale myslím si, že tady ten Fjord koupit víte, ale nejsem si jistá. A myslím si, že tohle by bylo i pro dnešní deko všechno. Já doufám, že se vám tohle to nedraží video líbilo a pokud byste chtěli další takovéhle videa, nezapomeňte napsat. Já tak ještě více toho, takže nevím, kdy vůbec vyjde, ale doufám, že brzy. Zatím ahoj. Ok, tak to se mi povedlo.